Drazí shromáždění, bratři a sestry, chci vás přivítat ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Přátelé, chtěl bych tuto chvíli zahájit Božím slovem z Izajáše z 53. kapitoly, 5. verš. On byl proklán pro naši nevěrnost, zmučen pro naši nepravost. Trestání snášel pro náš pokoj. Jeho jizvami jsme uzdraveni. Amen. Bratři a sestry, drazí shromáždění, jsem rád, že můžu být dneska tady u vás v Komorní Lhotce a přináším vřelé pozdravy ze sboru z Bystřice. My také máme tu milost, že se můžeme scházet, i ten prostor v tom kostele nám to dovoluje, tak jsme za to vděční. My prožíváme to období i těch blížících se Velikonoc, čili to postní období zvláštním způsobem a je to prostě poznamenáno tou pandemickou situací a tím koronavirem. Je to zvláštní, jak na to reaguje svět a co se ve světě děje. Mnoho lidí už jenom kvůli těch zpráv, které slyší v televizi, v rádiu, tak jsou téměř v ohrožení života, protože ten strach a ty stresy mnohé přivádějí k psychickým problémům a infarktovým stavům a je to náročné pro nás všechny. A celý svět vzlíží k tomu, že se najde to nejlepší očkování, které fakt zabere, nebo nějaký lék, který to vyřeší. Ale na celém světě je ještě jedna jiná pandemie, která způsobuje mnohem větší problém, než způsobuje COVID. A COVID způsobuje velké problémy. Třeba můj strýc, bratr mého táty, není v vážném stavu v nemocnici, ale i přesto si troufám tvrdit, že existuje mnohem horší pandemie, kterou lidé neřeší a která má mnohem horší následky. A to je pandemie hříchu, která, když není řešena v životě člověka, když tato nejhorší nemoc se nevyřeší a nepřijde lék, tak člověka může připravit nejenom o tento život, nepřivodí jenom smrt těla, ale věčnou smrt. A dnešní den, i ten úvodní verš, který jsme slyšeli, i celé to postní období, když je smutné, tak přináší jednu dobrou zprávu, že ten lék na tu nejhorší nemoc byl nalezen. A člověk jej může přijmout, může být uzdraven. Co je tím lékem? On byl proklán pro naši nevěrnost, zmučen pro naši nepravost. Trestání snášel pro náš pokoj. Jeho jizvami, jeho ranami jsme uzdraveni. Člověk je očišťován krví našeho Pána Ježíše Krista a to je to dobré poselství, že on položil svůj život za nás, aby nás vysvobodil z moci hříchu, z moci smrti. A to dobré poselství je to, že on zvítězil nad smrti a že vstál, ale teď už trošku předbíhám události, které si budeme připomínat a oslavovat až na velikonoční neděli. Přátelé, já bych nyní chtěl nás pozvat k tomu, abychom celý ten dnešní den, tuto chvíli, prožili v takovém očekávání na Boží slovo a takovou modlitbou v našem srdci, aby Pán k nám hovořil. A my můžeme vyslechnout nyní další melodii, která nám může pomoci v té tiché modlitbě v našem nitru a po ní, po této melodii se skloníme všichni ke společné modlitbě.
Náš Pane, my ti děkujeme za to, že ty jsi mezi námi. Děkujeme ti za tvoji krev, kterou ty jsi prolil, abys nás uzdravil od našich hříchů, abys nás vysvobodil z nadvlády temnoty. Děkujeme ti, že v celém tom postním období můžeme vidět to, co ti vedl na kříž, tvoji lásku. A také ty těžkosti, které jsi kvůli nám překonal. Že jsi šel tou cestou kříže, že jsi šel ke kříži pro nás, abys nás zachránil. A my ve vděčnosti chceme dnes se dívat na dílo tvé spásy a chceme ti z našeho srdce děkovat za to, co pro nás jsi udělal, ale také stále činíš, protože tvoje láska trvá, tvoje milosrdenství je věčné a my ti za to chceme oslavovat a chceme naslouchat tvému hlasu. Protože ty mluvíš, ty jsi Bůh živý, který je dnes zde přítomný mezi námi a tak tě prosíme, abys k nám hovořil skrze tvého Ducha Svatého i nyní, když budeme otevírat tvé slovo. Amen. Slovo Boží, které nyní uslyšíme, je zapsáno v knize Izajáše v 50. kapitole a my budeme číst verš 4. až 8. Izajáš 50. kapitola od 4. verše. Panovník Hospodin mi dal jazyk učených, abych uměl znaveného slovem posílit. Ráno za ránem mě probouzí mé uši, abych slyšel jako učedník. Panovník Hospodin mi uši otevřel a já se nevzpouzel. Neodvracel jsem se zpět. Nastavil jsem svá záda bijícím a líce rvoucím za vousy. Tvář jsem si nechránil před nadávkami ani plivanci. Panovník Hospodin pomáhá mi a proto nedojdu potupy. Tvář jako z křemene proto nastavuju. Nebudu zahanben, to vím. Blízko je ten, který mě hájí. Kdo mě chce obvinit? Amen. Szczęścia nie może świat dać, szczęście u Zbawcy jest snuł. On pokój i radość do serca chce wlać, pozwól przekroczyć mu próg. Szczęście da ci.
Milost vám a pokoj od Boha Otce a jeho Syna našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Boží slovo nás dnes zavede do velmi temných míst. Na místo zvané Gabata. Dlažba. Místo pod Pilátovým nebo před Pilátovým pretoriem. Text, který je určen na dnešní den, a já jsem rád se jej chopil, protože je velice hluboký a nejen, že má nám co říct a věřím, že Pán Bůh nám chce přes něho dnes něco důležitého říct, je zapsán v Matoušově evangeliu 25. kapitole 15. až 26. verš. Matouš 25. kapitola od 15. verše po verš 26. Pardon, Matouš 27. kapitola od 15. verše. Prokurátor měl ve zvyku propouštět o svátcích na přání lidu jednoho vězně. Tehdy tam měli významného vězně jménem Barabáš. Když se sešly zástupy, Pilát se jich zeptal: koho chcete, abych vám propustil, Barabáše nebo Ježíše zvaného Mesiáš? Věděl totiž, že mu ho vydali z pouhé zášti. Zatímco Pilát předsedal soudu, jeho žena mu poslala vzkaz: neměj nic dočinění s tím spravedlivým. Dnes jsem kvůli němu měla hrozné sny. Vrchní kněží a starší ale navedli dav, aby si vyžádali Barabáše a Ježíše, aby nechali zemřít. Prokurátor se jich zeptal: kterého z těch dvou vám mám propustit? Barabáše, zvolali. A co mám udělat s Ježíšem, zvaným Mesiáš, ptal se Pilát. Ukřižovat, zvolali všichni. Co udělal zlého, ptal se dál. Oni však křičeli ještě víc. Ukřižovat! Když tedy Pilát viděl, že nic nezmůže a že je stále jen větší a větší rozruch, vzal vodu a před zástupem si umyl ruce. Nejsem vinen krví tohoto muže, řekl. Je to vaše věc. A všechen lid zvolal: jeho krev na nás a na naše děti. Tak jim tedy propustil Barabáše, ale Ježíše nechal zbičovat a vydal ho k ukřižování. Pane, když čteme tato slova, jen těžko si dokážeme představit, co si prožíval. Jen těžko si dokážeme představit ty momenty, kdy celý duchovní svět upíral zrak na tebe, na tu zkoušku, kterou si procházel. Děkujeme, že jsi obstál, že jsi zvítězil a že nyní nás vedeš. Prosíme, Pane, povznes a povzbuď nás dnes skrze toto tvé slovo. Amen. Drazí shromáždění, bratři a sestry, už jste někdy slyšeli, jak o někom se říká: to je ale Baraba. A nebo ten Barabčik jedin. Asi dost možná ano. Možná i vy sami jste byli takto označeni, anebo jste takto označili divokého výrostka, například od souseda, který vám kamenem vysklil okno, když netrefil do svého kamaráda. Nebo v podobné situaci, která se občas děje na tomto světě. A možná jsou dnes mezi námi takoví, kteří, nebo kterým byl tento hanlivý titul kdysi, doufám, že kdysi, a ne, nedávno, udělen. Musím se přiznat, že si v období, kterému se říká odborně guppy roky, tak v tom období, když jsem ho prožíval, tak mi byl u různých slavnostních i méně výjimečných příležitostí tento titul udělován.
Ty Barabo, někteří na mě volali. Jak jste to měli vy? Jak jste to prožívali? Nebo pamatujete si na někoho, koho jste tak naposledy označili? Nebo vás tak někdo označoval? Já jsem v té době nevěděl, co to přesně znamená. Neměl jsem žádný slovník takových titulů, kde bych si to přečetl, ale pochopil jsem velice rychle jednu věc, že to znamená, že to bude nějaký člověk, označení pro člověka, který udělal jistě nějakou lumpárnu. Drazí, odkud se to bere to slovo? Původ titulu Ty Barabo, nebo Baraba, lze snadno vystopovat a odhaluje ho vlastně náš dnešní biblický text. A proto bych vás chtěl všechny srdečně pozvat k tomu, abychom dnes cestovali v našich představách na místo, kde jsem loňského roku, díky Pánu Bohu z jeho milosti, mohl poprvé v životě být, přesně v březnu, to bylo pár dnů zpět, přesně před rokem, kdy mě jeden z našich zborovníků řekl mi prostě, Bolek, jo, tě tam musím vezduť, bo to se děje do posluchať. Abych to viděl, abych nemluvil jenom tak něco o Izraeli, o těch místech, ale abychom to mohli prožít. A opravdu jsme jako poslední cestující, než se zavřeli všechny hranice, odcestovali do Izraele a právě před rokem přesně jsem byl na místě zvaném Gabata, kde se náš dnešní příběh odehrává. Dnes už je to několik metrů pod zemí. Po všech těch válkách, kdy byl Jeruzalém srovnán se zemí a zase vybudován, zase srovnán, zase vybudován, tak se to dostalo už celkem hluboko. Ale je to zvláštní místo, kde jsem, abych řekl pravdu, prožíval opravdu takovou tíživou, temnou, takovou hustou atmosféru. A právě zde židovští představení Pána Ježíše přivedli před Piláta, aby jej obvinili, aby pak mohl být odsouzen a nakonec zabit, aby se ho zbavili, aby už měli pokoj. Vedle je tam ta zlost, ta zášť. Když jsem se díval na ty fotografie z toho loňského roku, když jsem se právě připravoval na dnešní slovo, toto kázání, tak opět to ve mně vyvolalo ty ponuré a temné emoce, pocity, takovou tíhu, kterou i po 2000 letech tam člověk, nebo já jsem tak nějak vnímal. Avšak tu tíhu, kterou tam prožíval Pán Ježíš, když jej křivě obvinovali, když jej schazovali a hlavně když ti, kteří jej nedávno vítali jako krále, ty, které uzdravoval, ty, které miloval, začnou nadávat na něj a volat ukřižuj, pryč s ním, tak tu tíhu, co tam Pán Ježíš prožíval, si ani představit nedokážu. Náš dnešní text otevírá příběh v situaci a v bodě, kde se nacházíme po poradě Sanhedrinu, čili toho židovského představenstva, které se konalo brzy ráno, protože oni se ještě museli poradit předtím, než zasedal Pilát. A Pilát a ti prétoři, oni zasedali v Římské říši a soudili většinou ráno, aby už v 10 měli po šichtě. Prý to začínalo v 6 a většinou v 10 už měli hotovo a padla. Tak proto oni museli možná už v 1, ve 2 ráno se setkat jako Sanhedrin a vyřešit, dát si dohromady ty argumenty proti Pánu Ježíši. A my jsme v situaci, kdy to, co se už stalo, přivedli ho před Piláta. V textu předtím čteme o tom, že Jidáš, když viděl, co se děje, tak mu to došlo, přinesl peníze zpátky, oni je nechtěli, tak je tam hodil ty peníze, utekl, oběsil se, spáchal sebevraždu. A nyní tady stojí Pán Ježíš před Pilátem, ptá se ho v tom textu předtím, ty jsi král Židů, Pán Ježíš mu na to jen málo odpovídá, ty sám to říkáš. A na útoky a výtky veleknězů a starších, když čteme ten text předtím, Ježíš vůbec neodpovídal. Jenom evangelista Lukáš ve 22. kapitole, 67. verš, tam
jako jediný z evangelistů poznamená, že Pán Ježíš na to zareagoval, když se ho ptali, ale zase velice stroze a krátce, a když se ho ptali, ty jsi opravdu syn Boží, tak on odpověděl, ano jsem, jiní evangelisti to ani nezmiňují, ale jedna věc je jistá, že pro ně to muselo být šílené. Představte si tu spoušť argumentů obviňování. A Ježíš tak to stojí. Sotva něco řekne. V tento moment se dostane na scénu tohoto vlastně klíčového momentu dějin někdo, o kom zatím v Biblii nebyla ani řeč. A upřímně je to osoba, která možná ani nikomu za řeč nestála. Chtěl bych představit dneska obraz. Obraz té osoby, jak ho vymalovali jednotliví evangelisté, ale tak určité historické zdroje. Ten obraz tohoto člověka, který vám chci představit, je nanejvýš pravděpodobný. Ne všichni historici se ve všem shodnou, samozřejmě je už to dlouho zpátky, ale chtěl bych, abychom dnes se setkali takto s člověkem, který prožil něco neuvěřitelného. Abychom našli tohoto člověka, musíme jít o kousek dál od této Gabaty, z tohoto místa, kde stojí Pilát, tam níže pod podiem je právě ta velká dlažba a toto místo, tomuto místu říkali Gabata a nedaleko od toho je vězení a v tom vězení je místo pro vězně, jsou tam cely. A když nahlédneme do jedné velice dobře střežené cely, tak uvidíme na zemi sedět člověka s pronikavým zrakem. Velmi sebevědomého, ale není už zlomeného. Který ještě nedávno byl pravděpodobně vůdcem skupiny Židů vzbouřenců proti Římanům. A jmenuje se Barabáš. Není to jen tak ledajaký Baraba, po kterém bychom klacek hodili. Evangelista Matouš nám zde prozrazuje jednu zajímavou informaci, že to byl pověstný vězeň, nebo známý vězeň. Ale čím byl pověstný, to už nám Matouš neřekne. Význam k tomu sdělí Marek, který ve své 15. kapitole v 7. verši dodává, že tento Barabáš byl členem skupiny vzbouřenců, kteří zorganizovali vzpouru. Ale už víc toho zase neřekne. Proto historici přemýšlejí, co se mohlo stát. A moc možností není. Zdá se, že evidentně to byla vzpoura proti Římanům. A v té době takové vzpoury organizovali většinou zéloti, což byli zase většinou lidé z Galileje, kteří absolutně se nemohli přijmout tu okupaci Římanů a oni věřili, že Izrael je Boží vyvolený lid a že jen Pán Bůh má být králem v Izraeli, ne nějací okupanti bezbožníci a že je třeba je vyhnat a že je třeba udělat pořádek. Tak to řešili po své. Vraždami, puči, revolucemi. A takové snahy byly před Pánem Ježíšem a budou a některé z nich pak později způsobí obrovské neštěstí pro celý národ. A mnoho lidí při takovýchto snahách zemřelo. A toto povstání bylo asi menší, v kterém Barabáš zrovna hrál roli podle toho data, kde se to stalo. Když mluvíme o zelotech a přemýšlíme, jestli Barabáš byl zelota, tak jednoho z jeho podobných lidí můžeme možná vidět i mezi učedníky. Vzpomínáte si, o kom byla taky řeč, že byl zelota? Některé překlady nám říkají, že to byl horlivec. Jaké měl jméno? Tam byly dva stejná jména. Pán Ježíš pak jednomu z těch učedníků dal ještě druhé jméno. Skála. Petr. Takže to byl Šimon Zelota. O tom se dočteme v Lukáši v 6. kapitoli nebo i ve Skutcích v 1. kapitole. To byl jako horolivec, ale možná, že předtím mohl patřit také do té jedné z těch skupin těch revolucionářů, kteří měli určitý plán a svoji představu, jak by měli nastolit Boží království. Co to znamená?
To znamená, že tento Barabáš dost možná měl podobné ideály jako učedníci od Ježíše. Ale představa, jak nastolit Boží království, byla úplně jiná. Ohněm i mečem. Ohněm a mečem. Svrhnout Římany silou. Jak jinak? Ovládnout Jeruzalém a okupanty vyhnat. Jak jsem řekl, zeloti byli často Galilejci a s opovržením se dokonce dívali i na farizeje a kněží, kteří se snažili trošku kolaborovat a spolupracovat, aspoň nějak přežít s těmi Římany. Je zajímavé se jako podívat do naší historie v rámci i toho, co tady dělo za bývalého režimu, kde bychom viděli podobné odhodlání a horlivost. Ale to někde jinde. Přátelé, o Barabáši se dozvídáme už jen málo, ale jednu podstatnou věc se nám ještě podaří zjistit podle jeho jména. Podle některých zdrojů takovéto jméno Barabáš nedostal jen tak někdo, ale dostávali ho synové, respektive děti nemanželské. Proč? V Izraeli v době Pána Ježíše víme, jak to fungovalo. Když čteme příběh o tatínkovi Jana Křtitele, tak víme, co se stalo. Když napsal na tabulku jméno Jan, tak se jako, co děláš, děti? Ty se tak nejmenuješ? Ani nikdo ve tvém příbuzenstvu. Jistě si vzpomínáme všichni na tu epizodu. A podobné pozdvižení jistě bylo, když Ježíš dostal jméno Ježíš. Ale Baraba, Barabáš, co to znamená? Skládá se to ze dvou slov. Bar, čili syn, a Abba, otec. Syn svého otce. Často pravděpodobně neznámého. A je to titul vhodný pro dítě, jehož otec se nezná. V dnešní době to řemeno tak prostě tak to nevyšlo, nebo je to normální, je mnoho svobodných maminek, ale v té době to bylo stigma. To bylo něco, co toho člověka odsuzovalo už od počátku k tomu, že lidé se na něho dívali přes prsty a dávali ho na okraj. To bylo dítě smilstva. A často v podobných případech za smilstvo víme, jak to Mojžíšův zákon řešil. Špína. A v našem jazyce, v jiných jazycích jsou jiná slova pro nemanželské děti a já nemám ani odvahu je tady říkat, ale možná tak to mohlo znít v uších těch lidí. A v tomto Barabáš vyrůstal. Pravděpodobně. A dneska sedí ve své celé a ví, co jej čeká. Za vzpouru proti Římanu, za vraždu, trest smrti a nejledajaké, ale umučení, ukřižování. Možná se ptá, k čemu byl můj život? Snažil jsem se dostat z toho prokletí, do kterého jsem se bez mého zavinění dostal. A co můj život? Jeden velký omyl. Selhal můj táta, já jsem taky teď selhal, zavřeli mě. A teď mi čeká jenom utrpení a umučení. Jsem to zvoral. Jsem na nic. Vraťme se ale na Gabatu, kde stojí Ježíš před Pilátem. A když čteme 8. verš, tak z tohoto verše se dozvídáme zvláštní informaci, že u Piláta, nebo v té době pro toho pretora, bylo zvykem na Velikonoce, na svátky, propouštět vězně. Prý to mělo být gesto připomínající vyvedení z otroctví Egypta a je to určité gesto, jak si aspoň trošku naklonit právě ten okupovaný národ. Pro Piláta to byla šance. Něco z toho prostě teďkom vytěžit a zbavit se té nepříjemné situace, do které se dostal. My víme, že ty verše předtím, které předcházejí ten náš text, mluví o tom, že Pilát si uvědomoval,
že prostě Ježíš je nevinný, že nezasluhuje prostě na smrt, určitě ne. Možná ho zbijeme a nebo dostane ten trest bičování, ale smrt na kříži, nedávalo mu to smysl. A Pilát tady nebyl nováčkem, on určitě se k němu donesli ty novinky o tom, jak nadšený dav nebo nadšené davy vítali Ježíše, když vcházel na oslíku do Jeruzaléma. Takže jako zkušený strateg vsadí na davovou psychologii a je mu jasné, že kněží, kteří tady přivedli Ježíše, jsou v menšině a nenávidí Ježíše kvůli svého náboženství a svých malicherných intrik, ale davy ho přece milují, si říká Pilát, tak to využiju. A Pilát zkouší tu strategii, tak koho mám teda propustit? Toho syna prostě zatracení, který jaké nemanželské dítě, nějaký vzbouřenec, vrah? A nebo toho Ježíše, kterého milujete? To je snad jasné. Ale Pilátovi jeho strategie nevychází. A velekněžím se nějakým způsobem podařilo strhnout dav. Jak? To nevím. Možná rozdávali nějaké mince, anebo prostě tam měli svoje lidi. Ale ten stejný dav, který ještě nedávno křičel Hosana, Hosana, haleluja, požehnaný jenž přichází v Hospodinově jménu, tak začne za chvilku řvát, ukřižuj ho, na adresu stejného člověka. A mám nyní pro nás jednu otázku. Jak bys reagoval ty? Jak bys reagovala ty, kdybys byla v tomto davu? Co byste dělali? Co byste křičeli? Jak bychom reagovali, kdybychom tam stáli? Drazí, já jsem jednou v životě byl na fotbalovém zápase. Nejsem moc velký fanoušek sportu, ale jenom jeden kamarád, když jsme studovali v Ostravě, vzal na zápas Baník a Sparta. Bylo to na Bazalech a stadion byl úplně, ale úplně plný. Já nevím, kolik tisíc lidí se tam vlezlo. Něco se mi tak jako zdá, že kolem 7 000. A nikdy jsem nezažil tu dynamiku toho davu, jak tehdy tam. Jak začali, samozřejmě jsem byl na straně Baníku, že? Tak za Ostravu tam jsem studoval, ne za Spartu. Ale když začaly ty davy skandovat a šly ty hesla a všichni najednou vstali, tak jako já jsem neměl jako potřebu vstávat, ale taky jsem vstal, protože jsem měl strach, ať mě někdo nehodí nějakou pedlahví nebo nedostaví nějakou ránu. A když všichni křičeli, tak já jsem opravdu měl strach nebo obrovské nutkání křičet taky, i když jsem vůbec nechtěl, protože tak několik tisíc lidí kolem mě křičí a prostě člověk je z toho úplně jako má strach bydiny. Kolikrát zpíváme Hosana nebo Haleluja a zanedlouho z našich úst vychází jiná slova, plná hořkosti, zloby, hříchu. Někdy se nechávám strhnout a necháváme se strhnout davem, nebo hněvem, nebo zlostí. A naše životy jsou často náznakem toho, že kdybychom tam byli, tak možná i my bychom křičeli, ukřižuji. I když není, si to vůbec nepřipouštíme. Ale já si chci dnes před Pánem Bohem uvědomovat jednu věc. I já jsem vinen. Nejenom tam ti Židé tehdy, ale i já jsem vinen. Jednou jsem zažil taky jeden koncert jedné křesťanské skupiny, takové trošku tvrdší, a oni měli refrén právě, nebo celou píseň právě o tomto momentu. A v refrénu bylo ukřižuj, tam křičeli. A já jsem se po dvou svoláních přičápal na tom, že taky křičím ukřižuj. Přestal. A velice mě ta píseň tehdy usvědčila a uvědomil jsem si, kdo ví, jak já bych zareagoval tehdy. I já jsem vinen a potřebuju milost. Než se ale spustil ten křik, k Pilátovi přichází jeho manželka. Tak je zajímavé, že to, že manželky mohly být z pretory, to byla novinka. To předtím to bylo zakázané. Pak jim to povolili, těm pretorům, pak jim to chtěli zase zakázat, ale oni si už to vyžádali, že tak už to zůstane. A ta manželka mu posílá SMS-ku nebo nějakou zprávu, že dej si pozor,
Měla jsem v noci sen. Strašné sny. Ten člověk je spravedlivý, neměj s ním nic společného. No, představte si to, jako, jaké to mohlo být pro toho Piláta. Určitě mu to moc na klidu nepřidal. Naopak, muselo být pro něho velmi náročné. Vidíme, že i Pán Bůh dal takový sen, možná ženě nevěřící, možná byla prozelitkou, nevíme. Také jsou různé výklady, jak to může být, to není podstatné. Ale každopádně Pilát nejenom cítil ve srdci, nebo ve svých myšlenkách, ale teď i od své manželky, což často je dobré, dát také na to, co manželka si myslí, nebo jak to vnímá. Především, když jsme oba věřící a jdeme za Pánem Ježíšem, tak on by chtěl poslechnout, ale co má dělat? A když dává otázku, koho z těch dvou vám mám pustit, tak ke svému překvapení a šoku slyší Barabáše, Barabáše, Barabáše. A toto skandování v něm vzbudilo šok. Ale nejenom v něm. Určitě způsobilo veliký rozruch i v jedné celé, ve které sedí Barabáš. Najednou si to představte, sedíte tam a slyšíte, že mnoha hlavy, dav, křičí vaše jméno. Barabáše, Barabáše, Barabáše. Co se děje? Co to je? A po chvíli, když přitiskne své ucho ke zdi, tak slyší Barabáše, ukřižuj, ukřižuj, ukřižuj. Nevíme. Ale možná Barabáš ten moment si myslel, že to se týká jeho. Každopádně je v situaci, kdy ví, že to prostě jednou přijde. Možná v tento moment Barabáš zažívá nejtěžší okamžik svého života. Proč mě chce ten lid ukřižovat? Když se jim snažil pomoct. Co prožíval Pán Ježíš? Který je Bohem, který se stal člověkem. A přišel, aby našel a zachránil, co se ztratilo, co zahynulo. A tito lidé, kvůli kterým přišel, není křičí ukřižuj, pryč s ním. Zanedlouho Barabáš slyší kroky žalářníka mířící k jeho cele a říká si, tak a je konec. Najednou žalářník odemyká a tohoto zločince a vraha vzbouřil se, propouští ze slovy, jdi, dav tě propustil, jsi volný, tak běž. Co se s ním stalo pak? Co Barabáš udělá? Kam půjde? Nevíme. To se nedozvíme. Vzniklo mnoho spisovatelů a romanopisů, kteří to rozepsali, krásných filmů a knih a teorií, ale nevíme. Je to takové otevřené. Stejně tak, jak to je otevřené ve tvém životě. Kam půjdeš ty? Kam jsi? Kam jdeš ty? Když Pán Bůh přichází se svou milostí, když přichází se svým evangelii, když já a ty hříšní lidé slyšíme, že Bůh umírá za tebe, místo tebe, abys ty mohl být volný. Kam půjdeš? Co s tím uděláš? Jak s tou svobodou naložíš? Jak využiješ teďkom svůj život? Prosedíš ho někde při televizi? A nebo budeš pokračovat v hříchu? A nebo začneš se ptát, Pane, zde jsem, použij si mě. Co se stalo s Barabášem, nevíme. Víme ale jedno, co se stalo s Ježíšem. On, Syn Boží, který Boha nazýval svým otcem a jehož otcem Bůh byl, jde na kříž místo Barabáše, syna svého otce, kterého nikdy ani nepoznal. Jméno Barabáš je jednou velkou boží ironií, takovým černým humorem. Celá ta situace je tak zvláštní a tak bije v oči. Člověk to nemůže jen tak přehlédnout. A nejde jenom za Barabáše, ale za každého z nás. Za každého, kdo volán Duchem Svatým vyzná. Ten Baraba, to jsem já. Já bych si zasloužil na ten trest. Tu milost uvědomit si, že to já jsem ten Baraba, to Pán Bůh dává.
Tu milost dostal i apoštol Pavel, když řekl, to já jsem ten nejhorší ze všech hříšníků. To já jsem ten Baraba. Někdy lidé zaslepení svojí vlastní sebespravedlnosti odmítají tu boží milost a říkají, já nejsem zase tak špatný. Protože se porovnáváme s ostatními lidmi. Ale před svatým Bohem, který vidí hlouběji, jeho jedinou normou je absolutní čistota, absolutní svatost. Před ním nikdo neobstojí. Jedině ten, který je očištěn krví Pána Ježíše Krista. Jedině ten, který je uzdraven jeho ranami. Izrael, anebo ti Židé, ten dav, který tam tehdy stál, řekl jednu zvláštní větu. Když se prokurátor zřekl, když se Pilát zřekl odpovědnosti za smrt Pána Ježíše a obřadně si omyl ruce. A všechen lid tehdy zvolal jeho krev na nás a na naše děti. Oni mluvili o vině, ale Pán Ježíš tu krev vylil pro naši záchranu. Jako ten beránek bez vady, aby nás očistil. Tak jim tedy propustil Barabáše, ale Ježíše nechal zbičovat a vydal ho k ukřižování. Ten lid, který odmítl spasitele, si pak kvůli nesprávné interpretace rádoby křesťanské církve později od 5. století a v celém středověku vystal obrovské linčování, pronásledování, když se křižáci a další přicházeli mstít za Ježíše, kterého ti Židé ukřižovali. A vůbec jim nedošlo, že to já jsem ten Barabáš, to já jsem křičel ukřižuj, můj život křičel ukřižuj. Přátelé, dovolme Duchu Svatému, aby nám ukázal, kdo jsme. Abychom se mohli radovat z té lásky, kterou nám Pán Bůh daroval, z té milosti, kterou nám daroval, abychom se mohli radovat z toho života v něm. Kde on nás chce vést ze smrti do života. Nás hříšné lidi. Abychom v jeho očích přikryti jeho milosti v něm mohli být jeho milovanými dětmi. Ne už dětmi někoho duchovně ztracenými v tom světě, ale dětmi Abba, Otce toho, který je jediným největším otcem. Od něhož nese jméno každá rodina, který dal život tomuto světu, mně i tobě. Pojďme nyní k němu v modlitbě. Bože Otče, já chci vyznávat znova a každý den, že si uvědomuji, že jsem hříšný člověk, že já bych si zasloužil na trest a odloučení, že to já jsem ten Baraba. Pane, děkuji ti, že se nad mnou smiloval a prosím tě, smiluj se. I nyní, když znova se vracím ke starému životu a dávám prostor tomu starému já, prosím, Pane, veď mě ve tvé milosti, abych se mohl radovat z tvé lásky. Radovat z toho, že už mám Otce v nebesích. Že můj domov je v nebi. Že vím, kam směřuji. Vím, kam nevedeš. A tak nás, Pane, prosíme, veď, odevzdáváme se do tvých rukou v naději, že ty se nás nikdy nezřekneš, ty nás nikdy nenecháš, protože ty jsi náš milující Otec. A nyní chceme všichni povstat a volat takto společně k našemu Pánu. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvodi nás k pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. A Boží pokoj, který převyšuje veškeré lidské myšlení, ten ať střeží vaše srdce i mysl v našem Pánu Ježíši Kristu. Amen. Bych jménem nás všech srdečně poděkovat bratru pastorovi
Bolkovi Paskovi z Bystřice za zvěst z Božího slova i za to pozdravení z úvodu a tak i my posíláme k vám od nás z Komolní Hodky k vám do Bystřice takové srdečné pozdravy. Ať vás tam Pán Bůh posiluje, je s vámi. I v tuto neděli bychom chtěli ještě naposledy tady prožít bohoslužbu a především přenášet živě internetem. Ale nicméně už za týden, kdy začíná velký týden a bude palmová neděle, bychom se chtěli vrátit do kostela a chtěli bychom především prožívat bohoslužbu ve společenství živě, pokud to bude tedy možné. Ještě bude trošku asi zima, tak myslím, že není problém se trošku přiobléct na cestě do kostela. Tedy až tu příští palmovou neděli, to bude 28. března. Chci vás ale srdečně pozvat ještě na toto místo, na příští pátek, kdy bude poslední postní bohoslužba v 17 hodin a kdy k nám přijede a poslouží nám pastor Martin Pěnták z Českého Těšína. V rámci té bohoslužby se uskuteční zpověď a večeře Páně, jako i za malou chvíli dnes, tak vás srdečně chci pozvat ke stolu Páně. A konečně poslední pozvánka, prosím, vřiďte ji našim nejstarším. Pro ně zpověď a večeři Páně připravujeme na příští sobotu, 27. března odpoledne ve 14 hodin tady ve velkém sálu. Protože v křesťanské písni je velmi důležitý obsah. To není jenom o lásce člověka, ale především o lásce Boží a té naší odpovědi. Chtěl bych, kdo nepoznal ty písně, které jsme hráli, že jsme hráli nejdřív o marnotratném synu, který se rozhodl jít zpátky ke svému otci. V druhé písni Blížej o blížej, to už je starší píseň Evergreen, touha po blízkosti Boží, můžeme to vyjadřit i dnes účasti u stolu Páně. A teď bychom chtěli zahrát píseň od sestry Kudín. Getsemane. Je to... Kaj to tu můž? Ano, tu je to. Zatřimaj se. Ta melodie je taková zvláštní. Zastanu se. Pomyšl o svojím życiu dziś. Čas šipko mkně, nevrúti ne. Życie přemíja tak, jak sen. Zapisuješ v księdze życia jakąś treść. Czy treścią jej prawdziwy życia sens? Czy nie zawstydzą cię słowa te, gdy życie twoje raz skończy się? A tu poslední píseň budeme hrát o té zahradě, v které Pán Ježíš se potil krví kvůli mě a tobě. Thank you.
i věčný pokoj.